Vítám vás u dalšího videa ze hry World of Tanks a dneska se budeme opět věnovat speciální výzvě Den D. V tomto kratším videjku se podíváme na devátou část. No tak pojďme na to, uvidíme jaká extrémně těžká mise nás čeká dneska a jaký zajímavosti nám tady napsali tentokrát. Tak, můžete vidět, že opravdu je to devátá část. No a jaká je mise? Pro hlavní směr vybojujte dvě bitvy s historickými vozidly. To je všechno. Prostě vybojujte dvě bitvy. Můžete vyhrát, můžete prohrát, můžete tam nic nezahrát, anebo naopak dát epickou bitvu. Je to úplně jedno. Prostě vybojujte dvě bitvy. A nebo pomocný směr, to znamená se nehistorickýma tankama vyšších týrů, vybojovat tři bitvy tak myslím si, že je to opět velmi jednoduchá mise. Jako odměnu tady máme směrnice pro nabiják, což potěší, protože to jsou jedny z nejlepších směrnic, které vůbec existují, zvlášť za takovouhle misi, že jo? Dobrý, dobrý. No a nezapomeňte na to, že pokud do jste splnili všechny mise, tak zítra vás čeká speciální mise od prémiovej tank M10RBFM, desátý den. Pro někoho je to možná poslední mise v tomto speciálu, ale já si myslím, že byste si asi každý měli splnit i tu 14. misi. To znamená pokračovat dál až pro to maskování, protože to maskování k tomu tanku tak nějak prostě patří, že jo? Tak, ale pojďme zpátky na devátou část a pojďme na zajímavosti. Tak, co tady máme tentokrát? Tanky Bobin, ne to zvukové zařízení. Toto vybavení mělo během vylodění zajistit pro pěchotu a vozidla cestu přes měkký terén pláže. Plán vylodění u diepe nezohledňoval typ terénu na pláži. V důsledku toho vozidla zapadla a vojáci se pohybovali z těžka. Část pláží v Normandii byla písčitá, což mohlo vyloděvání zkomplikovat. Koncept tanku Bobin zahrnoval montáž válce Bobin s látkovou rohoží na tank Churchill AVRE. Tato rohož měla být položena jako koberec, aby mohly pěchota a spojenecká vozidla pláž snadněji překonat. Rohoš měla být také položena jako cesta přes minové pole. Tady máme zase nějaký obrázek. Podívejte se na to, jak to vypadá. Tady máme vlastně Churchill, že jo? A tady máme potom tu věcičku. Tak tohle je šílený. To muselo vypadat úplně extrémně, tohleto. To bych chtěl vidět ve World of Tanks, i když tady by to asi bylo trošku k ničemu, že jo? Každopádně zase velmi zajímavý textík, za který velký palec nahoru. Odměna je pěkná, takže já si myslím, že zase pěkný pokračování tyhletý výzvy den D. No a čeká nás posledních pár částí, posledních pár misí a už bude konec týhletý výzvy. Co myslíte, jaká bude příští výzva, až skončí den D? Určitě zase bude nějakou dobu pauza a potom o nějaký vyšší týr nebo třeba zase o nějaký menší týr, co byste viděli radši? Spíš nějakou lehčí výzvu o nižší týr, anebo těžší výzvu o vyšší týr. To by mě dost zajímalo, takže mi to určitě napište dolů do komentářů. No a z tohle kratšího videjka to bude pomalu všechno. Pojďme teda zpátky do garáže a dáme si sem francouzský prémiový tank M10 RBFM jako takovou motivaci pro zítřejší misi. Nezapomeňte, kdo splní zítřejší misi a má všechny předešlý, získá a tenhle ten tank. Teda bez toho maskování zatím, ale o to maskování pořád ještě můžete bojovat. No z tohle kratšího videjka to bude pomalu všechno. Já doufám, že se vám tohleto video líbilo. A že vám přišlo zajímavý, protože pokud ano, tak ho rozhodně nezapomeňte ohodnotit palcem nahoru, neboli lajkem. Pokud byste mě chtěli podpořit a zároveň neprošvihnout žádný další video na tomhle kanále, tak dejte odběr, ale taky mě můžete podpořit tím, že tohleto video budete sdílet. Napište mi nějaký suprový komentáře, napište mi, jakou výzvu byste chtěli vidět jako další, protože jako vždycky si všechny vaše komentáře pročtu a pokud budete mít nějaké otázky, pokusím se vám na ně odpovědět. No ale hlavně se na vás budu těšit zase u nějakého dalšího videa, takže zatím čau.